Už 16. listopadu nám vychází první sezóna do Modern Warfare 2. A jestli jste na tom stejně jako já, že máte spoustu zlatých zbraní, 55. level a už v té hře nemáte moc co dělat, tak tohleto video je přesně pro vás. Protože v tomto videu my si povíme, co všechno bude první sezóna Modern Warfare 2 obsahovat a na co všechno se můžete těšit. Přímo v den vydání, což je 16. listopadu, tak přibydou zásadní funkce, které doposud ta hra velice postrádala. Prvním z nich je combat record, neboli veškeré vaše statistiky, jako například, jaký největší killstreak jste dali, kolik máte KDčko, kolik máte score per minute. Zkrátka, dobře, veškeré vaše statistiky, které doposud té hře nebyly k nalezení. Další věc, co bude přidaná, není funkce jako taková, ale spíš herní mod, neboli bych spíš měl říct celá sekce herních modů. A to je hardcore. Ano, do hry konečně přibude hardcore, takže pro fanoušky hardcoreu je tohle skvělá zpráva. Sice je špatně, že se doškali až po několika dnech od vydání hry, každopádně hardcore míří do hry první sezónu, takže pro fanoušky je to jedině dobrá zpráva. Tak. To jsou věci, které v té hře měly být v den vydání. Bohužel nejsou, tak aspoň můžeme být rádi za to, že je dostaneme v první sezóně. Přece furt je lepší je dostat v první sezóně než třeba ve čtvrtý, že ano. Teď se jdeme vrhnout ten pravý obsah na to, co všechny zajímá a proč si tohoto video všichni pustili. A to je ten pravý obsah, ten pravý nový content do hry Modern Warfare 2, který každýho zajímá. Začneme třeba mapou. Mapa, která bude přidaná jako první do této hry, je Shoothouse. A pokud je dohrál Modern Warfare 1 z roku 2019, tak ví, že Shoothouse je vlastně zároveň i první DLCčková mapa, která byla přidaná do té hry. A zároveň taky první normální a dobrá mapa, která v té hře vůbec byla. Ta mapa samotná o sobě je fajn, je to klasický 6v6 na krátkou až středně dlouhou vzdálenost, takže úplně ideální. Jen si úplně nejsem jistý, jestli tuhletu mapu chci hrát další rok. Další je nová co-op mise s názvem High Ground. Upřímně, nevím přesně o co v té misi jde, každopádně je to nová co-op mise do MV2, takže další možnost levelit si zbraně a svoje levely. Pokud budete rád s kamarádama, úplně ideální, myslím si, že ty co-op mise jsou v MV2 dost povedený, tím pádem je super, že do toho co-opu přidávají další mise, které jsou zdarma. A teď se jdeme vrhnout na zbraně, což je možná pro někoho právě to nejdůležitější. Jako první zbraň tu máme Buzz P, neboli Base P, říkejte si tomu jak chcete. Každopádně se jedná o SMGčko s vysokým fire ratem, takže bych typoval, že to bude spíš takovej druhý vektor. O této zbraní nic moc nevíme, jenom to, že mám vysoký fire rate a že to je SMGčko a měl by být jedno z prvních zbraní v Season Passu, kterou si odemknete. Dále tu máme Assaultku M13B, která má mít opět taky vysoký fire rate, ale pro tentokrát malej recoil, takže by to mohlo, a doufejme, že to tak i bude, být něco jako ACR-ko z Modern Warfare 3. Jako poslední novou zbraň, tak tu máme Victus XMR, což je sniperka. Tam asi není moc co vysvětlovat, prostě na velkou vzdálenost sniperka, na blízko brokovnice, jako všechny sniperky. A teď tu máme největší bizár této sezóny. A to je crossover Call of Duty a fotbalu. Jedná se o to, že do hry budou přidaný fotbalisti Messi, Pogba a Neymar jakožto hratelní operátoři. V životě by mě nenapadlo, že budu hrát zrovna za fotbalisty v Call of Duty a že za ně budu zabíjet a dávat killstreaky. Velice by mě zajímalo, jestli to funguje i opačně, že za chvilku ve FIFA budu hrát za Ghosta, Soupa anebo ostatní postavy z Call of Duty a budu jim tam dávat góly. Bylo by to celkem zajímavý vidět tam Ghosta, jak tam běhá s tím pláštěm a s tou maskou. Pro někoho to úplně největší novinkou tak je nový Warzone, který nese název Warzone 2.0, neboli druhá verze Warzone. Těch novinek, co se týče Warzone, je tolik, že to zaslouží samotný separátní video, který bude příště. Teď vám akorát řeknu, že v této nové verzi Warzone dostaneme novou mapu, která nese název Al-Mazrach, nový mod DMZ, zároveň nový gulag a nový dopravní prostředky. Veškerý nový funkce tak probereme právě v tom příštím videu. No a kromě Battle Passu, tak tohle to je všechno, co nám první sezóna v 16. listopadu může nabídnout. Tím ale obsah první sezóny nekončí, protože někdy v průběhu, zhruba tak v polovině sezóny, můžeme čekat další obsah. A tím je mapa Shipment, kterou určitě znáte ze všech předešlých Call of Duty, byla snad v každém díle. Pak tu máme herní mod Raid, což má být něco jako Zombies, s tím, že máte 12 kol a na konci těch 12 kol tak dostanete nějakýho bose, kterýho musíte porazit. A jako poslední zbraň, tak tu máme Assaultku Chimeru, což je vlastně zbraň za Call of Duty Ghost, která nesla název Honey Badger. Pokud jste hráli Call of Duty Ghost, tak víte, že tady ta zbraň byla jedna z nejoblíbenějších a zároveň
zároveň jedna z nejlepších zbraní z té hry. Jenom doufám, že tady v té hře bude stejně dobrá. Zároveň doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože už jsme na samém konci. Každopádně, pokud se vám líbilo, tak mi to určitě můžete pochopit a napsat do komentářů, dát like. Velice mi pomůže, kdybyste náhodou tohleto video chtěli sdílet, bylo by to mega super. Každopádně, děkuju moc všem za pozornost, mějte se hezky a zatím čus. Reloading! Last mag! Dropping ammo here! We're losing Alpha. Loading! Two objectives secure. We've lost Alpha. I'm loading! Deploy. Reloading!